Nazdar, moji YouTube kamarádi, hlasí se váš oblíbený streamer, na kterého nekoukáte živě. E, omlouvám se, že teďka je to takový zvláštní s tím Archiv kanálem, e, je proto jednoduchý důvod. E, udělali jsme nový kanál, protože e, máme problémy na tomhle s monetizací. E, to je vše, takže od teďka Novinky budou čistě jenom tady, protože ty jsou takový kontroverzní a většinou tam YouTube něco nevadí. A pokud ty rádi sledujete je gameplay záznamy nebo cokoliv jiného, tak to najdete na novém kanálu, který se jmenuje Herdin Archive. Tohle od teďka budou Herdy novinky. Snad v tom není až moc velký bordel. Já si myslím, že to je jednoduchý, aspoň můžete mít odběr podle toho, jestli vás zajímají novinky a nebo herní záznamy. To vše, přeji vám hezký den a čau.